Vyzvánění kostelních zvonů, zvuk sirén po celém Česku. Padlí vojáci z Afghánistánu se vrátili zpátky do vlasti. Na letišti je čekala státní hymna a také vyznamenání. Na místě byli i vojáci ze 42. mechanizovaného praporu z Tábora. Právě v něm vojáci sloužili. Byli to vojáci, kteří chtěli plnit úkoly, bránit svoji vlast, chtěli zůstat dobrými občany a skvělými vojáky. Položili 3 naši vojáci životy. Položili je i za nás, za naše bezpečí zde v České republice. Rozhodl jsem se tyto hrdiny povýšit do hodnosti štábních praporčíků, a zároveň jsem rozhodl udělit jim nejvyšší rezortní vyznamenání Kříž obrany státu. Po státní hymně a ceremoniálech se kolona pohřebních vozů vydala na cestu Prahou. Lidé se tak mohli s vojáky symbolicky rozloučit. Vojáci ve věku 25, 28 a 36 let padli v neděli při hlídce mimo základnu, když na ně zaútočil sebevražedný atentátník. Operovali jsme zhruba někde kolem 9 kilometrů jihozápadně letecké základny Bagram, která je největší americkou základnou v Afghánistánu. Ten útok byl nenadálý, byla spatřena pouze jedna osoba, která se odpalila v prostoru, který byl bohužel vybrán natolik, že ty následky byly skutečně fatální. Vojáci z jižních Čech byli součástí jednotky NATO, která převzala ochranu spojenecké základny Bagram letos v dubnu. Zpět do České republiky se měli z Afghánistánu po půlročním působení vrátit již za 2 měsíce. Dodejme, že při zahraničních misích zemřelo při plnění úkolů od roku 1990 již 28 českých vojáků. Z Prahy David Vozdecký, TA3.